Čau! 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 Všechny vás zdraví Marley u dalšího sobotního vlogu. Jo. Takže určitě všichni znáte slogan z EA Sports. EA Sports. It's in the game. No nevím jak vy, ale mně se neskutečně líbí. A nedávno jsem na internetu objevil video, kde někdo toho chlapka, co to říká, odchytil na ulici. A donutil ho to říct. EA Sports. It's in the game. Vsadím se, že kdybyste ho zbudili v noci, tak vám to řekne stejně dobře jako v tomhle videu. EA Sports. It's in the game. No jako vyzvánění bych si to teda nedal. EA Sports. No mami, ale nejlepší část je, jak říká to EA Sports City Game. EA Sports. It's in the game. Samozřejmě tu EA Sports nedělám reklamu, ale poskočíme trochu dál. Určitě všichni znáte How Does The Fuck Say. A také určitě každého zajímá, jak dělá liška doopravdy. Podle některých teorií liška štěká. Podle mě je to blbost, protože to by rovnou mohl štěkat i Pepik. Ale nevím, jestli je toto štěkání. Takže teď jsem vám objasnil celoživotní záhadu. Taky nesnášíte tu lišku z reklamy? Já vím, že by to udělal nejradši každý. Abych řekl pravdu, nikdy jsem ho neměl rád. Ale když si to tak vezmete, tak ta liška z reklamy by vypadala mnohem líp, kdyby říkala slogan EA Sports City Game. EA Sports. It's in the game. Ale pryč od úchylné lišky. Pokud natáčíte na YouTube, určitě se vám někdy stalo, že jste omylem zveřejnili video, které mělo být neveřejné, a to video bylo trapné. To už se mi nikdy nesmí stát. A nakonec bych vám chtěl poděkovat za 1100 odběrů. Takže teď 1100krát tlesknu. No dobře, kašlu na to. Ale i tak díky. Dáme si radši hromadný potlesk. Ale teď už můžeme přistoupit k sexy reakci na komentáře. Jsi člověk? Asi jo. Co je nejnechutnější věc, kterou žede tvůj pes? Jdeme dál. Zmestíš se do práčky? Nikdy jsem to neskoušel, ale řekl bych, že jo. Možná. Udělej vlog o peřině. Fakt? Takže dámy a pánové, tohle je peřina. Jdeme dál. Pepik je fakt super. Fakt? Půjdeš natáčet nějaký metin? Co tě motivovalo k natáčení? A teď budeš natáčet. Dobře. Kolikrát měsíčně si Pepik čistí zuby? Pepik nemá zuby. Možná. Chutnali by Pepikovi grilovaná rajčata s krevetovou omáčkou? A co tobě? No! A mě taky ne, jelikož nesnáším rajčata. Udělej vlog s Gunem. Viděl jsi Aska Gangstu bez masky? Ne. Byl jsi na videokonu? Ne. Jakou máš barvu vousů? Asi černou. Kopíruješ. Já vím, že to myslíte ze strany, ale i tak to ty dveře schytají. Fakt vám těch dveří není líto? Udělej vlog o vaření vlčích vajec. Vlci nemají vajíčka, ne? Nebo jo? Jak nakrmit Pepika? On se krmí sám. Jakou má Pepik spotřebu na 100 km? Velkou. Umí Pepik čourat? Cože? Udělej vlog o haluškách. Takže halušky jsou velice jednoduchý a výborný chod z brambor. Halušek a způsobů na přípravu je spousty. Vyzkoušejte třeba halušky se zelím, s brinzou, s kapustou, se špenátem, s tvarohem, nebo klasické slovenské halušky. Tak to by mohlo stačit. Tak to už by mohlo být pro dnešní vlog všechno. Ptejte se na další otázky, navrhujte další témata a když dáme více jak 150 lajků, tak udělám další vlog slovensky. A když ne, tak prostě ne. Protože se mi do toho stejně moc nechce. A já se s vámi loučím, čau.